Takže jo, zdravím, já jsem Barbarian, možná mě znáte z kanálu XX videa a vlogy, možná že ne, ale proč toto dělám? Důvod je jednoduchý, s klukama jsme vytvořili nový kanál, jmenuje se 6 debilů CZ. A prostě bude to komický kanál, ve kterém budeme dělat takové vtipné scénky, natáčet a tak dále. Možná se tam čas od času objeví nějaké gameplay, ale opravdu tohle chceme dělat spíše takový komický kanál. A proč vám to teď říkám? Je to proto, že tohle bude vlastně první video tam na tom kanále. A já prostě vám o tomhle chci říct, doufám, že nám dát, rozhodně si nás pamatujte, protože jako, protože jako určitě v dohledné době bude první komické videjko. Už máme i scénář na to, bude to fakt sranda. Určitě můžete sledovat tento kanál. Ten scénář je fakt skupiny. Tak já doufám, že vám bude tenhle kanál bude líbit a už nic víc bych tomu nemám, takže rozhodně sledujte náš kanál a příště ahoj.